tento víkend budeme znát výsledky voleb a podle posledních průzkumů to bude velmi těsné. Ať už se na hrad dostane Jiří Drahoš, nebo tam zůstane Miloš Zeman, nás tady v Ekofinu bude zajímat, jaké to budou být dopady na ekonomiku České republiky a jaké možnosti a nástroje vůbec budoucí prezident má k tomu, aby české hospodaření ovlivňoval. A proto jsme si pozvali předsedu Asociace malých a středních podniků, pana Karla Havlíčka. Dobrý den. Dobrý den. Pane Havlíčku, vaše asociace zastupuje podnikatele. Co vnímáte očima biznisu jako nejdůležitější pravomoc prezidenta na ovlivnění hospodářství? Tak pravda je, že prezident ovlivňuje hospodářskou politiku. Sice ne přímo, jako třeba předseda vlády, ale nepřímo je jeho vliv, respektive prostřednictvím toho, že jmenuje předsedu vlády, celou vládu, prostřednictvím toho, že jmenuje členy Rady České národní banky, ale pochopitelně i jeho aktivita ve smyslu, řekněme, mezinárodní činnosti, podpory mezinárodního obchodu, vzájemného obchodu, tak to jsou celkem důležité věci. Vezměme si jenom to, že tak, jak jmenuje premiéra, tak do určité míry tím ovlivní fiskální politiku, ovlivní tím pochopitelně i daňovou politiku a vše, co s tím spojené. Tak, jak bude jmenovat členy České národní banky, Rady České národní banky, tak do určité míry ovlivní monetární politiku. To znamená, to jsou všechno potom dopady, které na firmy mají jasný vliv. Kromě těchto pravomocí, které má napřímo, tak v těch předvolebních debatách bylo vidět i zaměření na spoustu dalších otázek, jako je přístup kandidátů k euru, k Evropské unii jako takové. Mluvilo se dokonce o administrativní zátěži podnikání, mluvilo se o, řekněme, výši daní. A to jsou všechno věci, na které nemá přímý vliv. Myslíte si, že i to je důležité? Nebo proč tyto témata dominovaly do určité míry těm předvolebním diskuzím a debatám, přestože nejsou v pravomoci prezidenta? Ono je třeba rozlišit to, co je ta předvolební rétorika, kdy do určité míry každý se snaží nějakým způsobem zaujmout, možná zalíbit, a to, co je skutečně ovlivnitelné, tak zrovna si nemyslím, že by otázka administrativní zátěže podnikatelů byla nějak zásadně ovlivnitelná od prezidenta. Na druhou stranu to, co jste zmiňoval třeba hned na prvním místě, tak to euro pochopitelně je do určité míry ovlivnitelné prezidentem. Nemyslím tím to, jestli on nějakým exekutivním krokem umožní či neumožní třeba referendum. To popravdě řečeno je taky spíše v pravomoci vlády, ale jeho názor, jeho vstup do diskuze, možná i určité moderování té diskuze, nepochybně ovlivní obrovské množství voličů, nejenom z prostředí biznesu, ale i z prostředí prostě zákazníků, spotřebitelů, běžných občanů. To znamená, jeho názor na euro, ať už pozitivní nebo negativní, pochopitelně ovlivní celou řadu voličů, a pokud by třeba bylo referendum, no tak to samozřejmě je jasný vliv toho prezidenta. Na otázku přijetí nebo nepřijetí eura má nepochybně vliv také právě Česká národní banka, kterou jste zmiňoval, a jejíž radu jmenuje prezident. Jak silné slovo má prezident, co se týče politiky České národní banky? On vlastně jmenuje ty členy, ale zároveň se nepochybně je v úzkém kontaktu s tím guvernérem, kterého jmenuje nebo kterého zdědí. Tak Česká národní banka je nezávislá instituce, už z podstaty musí být jakákoliv centrální banka, nebo by měla být nezávislá na vlivu moci prezidenta, vlády, parlamentu a tak dále. Na druhou stranu tím, že jmenuje její členy, tím, že jmenuje guvernéra, tak samozřejmě tam dosazuje lidi, o kterých má nějaký přehled, nějaké mínění. A pochopitelně tito představitelé České národní banky následně rozhodují. Takže já si nemyslím, že jeho vliv by byl poté v té exekutivní činnosti té banky, ale v tom strategickém směřování názoru členu v vedení, respektive Rady České národní banky, tak pochopitelně prezident má významné slovo. Prostě je důležité toho, koho tam najmenuje. Jednoznačně. Miloš Zeman poměrně prosu svojí ekonomickou diplomací. On putoval hodněkrát do Číny a do Ruska na podnikatelské mise. Považujete tyto mise za spíš také politické gesto, nebo opravdu přináší hmatatelné výsledky? Protože Miloš Zeman byl svými odpůrci často kritizován za to, že ty mise nepřináší přímý zisk v tom, že bychom měli vyšší export do Ruska najednou, nebo že by
opravdu ty investice z Číny se vyšvihly tak nahoru? Tak tady bych trošku i možná polemizoval, protože samozřejmě, že prezident tím, že vede nějakou misi, tak tam do určité míry ovlivňuje celou řadu, nechci říct přímo kontraktu, ale minimálně toho vnímání těch zástupců z české strany a samozřejmě ovlivňuje i na delší dobu, protože jsou země, kde si na těch bilaterálních vztazích velmi zakládají. A nepochybně Rusko a Čína mezi ty země patří. Amerika třeba mezi ty země úplně takto nepatří, tam daleko víc, než třeba nějaká vládní delegace rozhodují určitý ambasadorové, ambasadoři nejenom ze sféry business, ale i třeba vědy, umělecké branže, prostě ti, kteří do určité míry ovlivňují třeba názor na Českou republiku nebo na její představitele, možná je ovlivňují daleko více tyto, říkejme, VIP, tyto VIP osoby ve Spojených státech, než třeba naši vládní činitelé. Ale to je prostě zase jiná mentalita, jiná kultura, jiná filozofie toho národa, možná jiná tradice. Co se týká té Číny a toho Ruska, tak tam ten obchod roste v těch posledních letech. Možná, že se očekávalo, že do té Číny poroste ještě více, ale zase buďme objektivní, nikdo, ani prezident, ani předseda vlády neovlivní nějakým zásadním způsobem tu operativu v rámci jednoho, dvou, třech let. On víceméně pootevře dveře, což je asi jeho práce. On připraví podmínky pro to, aby se kontrakty dojednávaly. Možná nastaví určitý rámec toho, kam až ty kontrakty mohou jít, no ale pak je to v rukou těch podnikatelů, pak je to v rukou těch jednotlivých zástupců firem, biznesu a tak dále. Takže s Čínou se nám daří, řekl bych na té obchodní úrovni i na té investiční, je to lepší a lepší rok od roku. K diskuzi může být to, jak by to fungovalo i bez, řekněme, toho vlivu prezidenta, ale faktem je, že ty vztahy tam jsou dneska nalajnované poměrně dobře. Co se týká Ruska, tak tam to probíhalo trošku jinak. Tam dlouhodobě v posledních 5 letech klesal vzájemný obchod, což nebylo dáno ani politickými vztahy. To bylo dáno jednoznačně tím, že Rusko se dostalo do ekonomické pasti, do ekonomického problému vlivem poklesy cenu ropy a plynu a částečně i vlivem sankcí. Prostě těch faktorů tam bylo více. Nicméně ty vztahy, které máme my s Ruskem, jsou možná nejlepší dneska z celého bývalého východního bloku a poměrně dobré i ve smyslu vůči západním zemím, jakožto Rusko a ostatní země třeba Evropské unie. Takže si myslím, že tam se odehrála poměrně slušná práce rovněž. V té Americe se žádný zázrak nekonal, on se tam nekonal tedy ani za předcházejícího prezidenta Václava Klause. On byl respektován, ale řekněme takový fanoušek, respektive takové fanouškovské zázemí, jako měl třeba Václav Havel, tam neměl od té doby nikdo a otázka, jestli vůbec někdy bude mít, to je dáno pochopitelně i dobou, je to dáno jeho příběhem a je to dáno právě těmi ambasadory, kteří tam za něj nesmírně lobovali a otevírali mu tam dveře, ať už to byli ambasadoři z toho uměleckého světa nebo ze světa možná prostě kultury, ze světa rockových kapel, prostě to, co kde řekne Mick Jagger, to, co kde řekne Lou Reed, to, co kde řekne Susan Vega nebo třeba Joan Baez, tak to prostě byli lidé, kteří tam mají obrovský vliv a Václav Havel tam měl obrovskou fanouškovskou základnu, tím pádem se takto dívali i na Českou republiku. Jak jsem říkal, Miloš Zeman se soustředí dneska především na Rusko a na Čínu. Kterým směrem si myslíte, že by se otočil Jiří Drahoš, co se týče právě té ekonomické diplomacie? Myslíte, že by zůstal u těch misí do Ruska a do Číny, nebo že si najde nové pole, nové působiště, anebo že naopak se nebude prostě tolik věnovat ekonomické diplomacie, pokud bude zvolen? To těžko dnes říct. Já pana profesora Drahoše znám zejména z té akademické oblasti. Když byl předsedou Akademie věd, tak jsme spolu několikrát jednali. Měl jsem tu možnost s ním být týden ve Spojených státech na jakési misi. Troufám se tvrdit, že jeho přesah je hodně právě do té oblasti vědy, výzkumu, možná inovací. To je věc, která mu vždycky byla blízká. Věnoval se i v rámci Akademie věd. Jestli se bude více orientovat na západ nebo na východ, já bych možná už ani nerozděloval tolik ten svět, co je západ, co je východ. Když se dneska díváme na asijské země klíčové, tak oni jsou sice východně od nás, ale možná jsou kapitalističtější než jiné země, které jsme brali za základnu prostě toho typického kapitalistického západního světa. Takže je to do určité míry dáno i tím, jaké tam on bude mít kontakty, vazby, k čemu bude více inklinovat. Tak, jak se on vyjadřoval, tak mám ten pocit, že
Severní a Jižní Amerika budou jeho zájmové oblasti, což asi bude i odpovídat tomu, že k těmto zemím měl vztah možná i v rámci Akademie věd, ale nemyslím si, že by zrovna on byl ten, kdo by ukončoval vztahy někde v Rusku nebo v Číně, i když faktem je to, že asi tak dobré kontakty a vazby, jako má třeba prezident Zeman v Číně, možná i v tom Rusku, tak takové tam asi hned tak nikdo mít nebude, což ale neznamená, že se pan profesor Drož si nemůže vytvořit prostě v jiné části světa, čili já bych v tomhle tom nedělal to, kdo na tom byl lépe a bude lépe, to prostě se musíme přesvědčit, pokud k té změně dojde, jak to bude vypadat. Vy jste o těch vztazích mluvil jako o běhu na dlouhou trať, o vztazích, které je nutné pěstovat a které možná trvá delší dobu, než můžeme sklidit to ovoce, to pěstování těch vztahů. Vy jako zastupitel podnikatelské sféry vidíte nějaký region, ke kterému bychom se měli otočit, kde číhá dobrá budoucnost pro české podnikatele, ať už jde o investice nebo o export? Tak berme to pragmaticky. 83% našeho exportu směřuje do Evropské unie. To je naprosto dominantní teritorium a vůbec je otázka k diskuzi, jestli je to ještě export, jestli to není spíše vnitřní obchod. Už dneska třeba ve vztahu k Německu se skoro troufám tvrdit, že už je to více o vnitřním obchodu než o typickém vývozu. Ten zbytek světa z pohledu důležitosti, opět dívejme se na čísla, nejvíce vyvezeme mimo kontinentálně do Spojených států, následuje Rusko, to je tak přibližně vyrovnané, potom je to ta zmiňovaná Čína, za zmínku ještě stojí Japonsko, Korea, Indie a možná se můžeme ještě bavit třeba o Brazílii a Turecku. To znamená, z těch úplně nejklíčovějších zemí mimo Evropskou unii, to jsou ty Spojené státy, Rusko a Čína. Dohromady tato skupina zemí činí 90% našeho celkového exportu. Takže na tyto země, když se budeme soustředit, přičemž si troufám tvrdit, že vliv prezidenta, možná ale i předsedy vlády, ministra zahraničních věcí na Evropskou unii, respektive na vzájemný obchod, už není nějak zásadní. Pochopitelně, pokud se nečiní nějaké zbrklé fiskální opatření nebo třeba i monetární opatření, ale myslím si, že ten vliv společenský tam není tak důležitý a tam se skutečně rozhoduje už dneska víceméně podle prostě jakýchsi elementárních obchodních pravidel. Máš zboží cenu, ukažme si, dodejme a je to o rychlosti, je to o kvalitě, je to o cenách. Zatímco ty dálnější země skutečně určitou míru podpory potřebují, ať už o něco více politickou, jako je to, říkejme, ten východ, tak řekněme i tu podporu toho dlouhodobějšího charakteru, například vztahu Evropské unie a Spojených států ve smyslu určitých bilaterálních dohod, které se připravují celou řadu let a ze kterých my dokážeme rovněž určitě něco vytěžit, anebo naopak se nás dotknou negativně. Co se týká hospodářské politiky, jaký vy vnímáte největší rozdíl mezi Milošem Zemanem a Jiřím Drahošem? To lze těžko říct, protože Miloš Zeman je politický a troufám si tvrdit i národohospodářský rutinér. To je člověk, který se pohybuje v politice prakticky 30 let, dokonce i předtím, než vlastně těsně před revolucí, tak už byl v tom týmu těch lidí, kteří se věnovali národohospodářským problémům. Takže je to člověk, který hospodářskou politiku má poměrně zvládlo, je to prostě zkušený člověk. Což ale neznamená, že někdo, kdo nastupuje nově, tak se s tím nedokáže prostě v nějaké fázi a v nějakém čase srovnat. Je faktem, že profesor Drahoš je více akademicky, vědecky orientovaný. Ta národohospodářská témata pro něj mohou být z začátku trošku cizí, ale zase je to věc, která se dá určitě v nějakém časovém horizontu zvládnout. Je to potom o tom, že si bude muset, pokud bude, nebo pokud se stane prezidentem, tak si bude muset vytvořit o to kvalitnější tým, který mu s těmi otázkami pomůže a který ho prostě bude, tak prostě řekněme, dobře informovat, briefovat k tomu, aby se v té problematice zorientoval rychleji. Takže prezident Zeman v tom má nepochybně náskok. Už vlastně i Jiří Drahoš, co se týče právě volení bankovní rady České národní banky, se vyjádřil několikrát, že i to nechá na velkém týmu odborníků, nebo respektive nechá, bude se radit s velkým týmem odborníků. Takže to tak nepochybně bude ten příklad, pokud to bude zvolen. A já bych se ještě chtěl zeptat, co se těchto dvou kandidátů týče, je nějaký rozdíl mezi velkými korporacemi a právě menšími a středními podniky v tom, jak nahlíží jejich politiku a
jejich kandidaturu? Myslím, že z tohle úhlu pohledu u obou kandidátů to není špatné. Já musím říct, že my hájíme zájmy firem skoro 20 let a pohybuju se v tom prostředí hospodářské politiky, tak ani, a teď to není, řekněme, žádná zásadní výtka, ale prostě konstatování, ani prezident Havel, ani později prezident Václav Klaus nebyli žádnými velkými fanoušky mikroekonomiky nebo řekněme podnikatelského prostředí, už vůbec ne malých a středních firem. Musím zase naopak říct, že prezident Zeman je ten, který se o menší a střední firmy docela zajímal. Kamkoliv, nebo neříkám kamkoliv, ale když jsme ho pozvali, obvykle přišel na setkání s menšími podnikateli, když jsme potřebovali prostě nějakou podporu. Netvrdíme, že to byla podpora nějakého, řekněme, exekutivního charakteru, ale spíše toho společenského, tak se prostě k tomu tématu vyjádřil. A minimálně jsem měl pocit, že ho ty menší firmy a dokonce i živnostníci zajímají. Když jsme třeba spolu měli nějaké setkání, tak se konkrétně zeptal prostě na to, co říkáme prostě vztahu třeba odvodům živnostníků a tak dále, až do některých detailů. Co si vzpomínám na jednání s panem profesorem Drahošem, když byl v čele Akademie věd, i tam to na mě dělalo dojem, že prostě menší podnikání ho zajímá minimálně z toho důvodu, že v rámci Akademie věd za jeho působnosti, pokud se nepletu, tak bylo snad 350 až 400 společných projektů mezi Akademií věd a menšími podniky. Pochopitelně, a když jsem za ním chodil, tak to bylo právě z důvodu toho, aby jsme vyhodnocovali tu spolupráci mezi tím mikrosegmentem a výzkumnou sférou, a vím, že si na to vedl docela, řekněme, slušné přehledy, že prostě byl až někdy, bych řekl, hodně detailně informován o tom, jak probíhají jednotlivé projekty, že ho zajímal ten detail, a ať už to beru tak, že na to byl společensky připraven na to jednání, nebo že skutečně to průběžně sledoval, tak to na mě dělalo dojem, že to pro ně není úplně cizí věc. Takže pak je to do určité míry i o tom, jak se třeba naladí vztahy mezi naší asociací a novým prezidentem, anebo jak budou pokračovat s tím stávajícím prezidentem. My necháme jedinou příležitost, aby jsme pochopitelně nezmínili vliv malých a středních podniků, a naše dlouhodobá mise je skutečně v tom, aby menší a střední firmy a živnostníci se dostali na stejně skloňovanou úroveň jako velké firmy, aby malé firmy nestály nikde s čepicí v ruce, aby byl pochopen jejich význam nikoli v té ekonomicko-finanční rovině, ale i v té sociální rovině, že jsou základem infrastruktury, obslužnosti regionu, a že výše odvodu daní a sociálního zdravotního ne vždy koresponduje s tím faktickým vlivem a tou úlohou toho mikrosektoru, zejména na venkově nebo v regionech. A toto říkáme jak vládě, tak prezidentovi, stojili o ten názor, tak pochopitelně všem významným institucím. Na rozdíl od parlamentních voleb, kde vždycky následuje poměrně složitá povolební matematika, u těchto voleb existují jenom dva výsledky. Jaký si myslíte, že můžou mít nakonec vliv na image České republiky, především v očích zahraničních investorů? Který z těch výsledků bude mít jaký odraz? Tak to jsou dvě různé otázky. Na image nepochybně vliv volba prezidenta mít bude, to znamená celá řada, ať už se budeme dívat zainteresovaných stran, našich sousedů, těch, kteří se zajímají o zahraniční politiku, tak mít pochopitelně bude. Co se týká těch investorů, tam si myslím, že ten vliv bude o něco menší. Investor se musí chovat pragmaticky. Pro ně je důležité to, jak stabilní je Česká republika s ohledem na ekonomickou stabilitu, s ohledem na výkonnost, ať už se díváme na HDP, na míru nezaměstnanosti, na stabilitu kurzu, ať už se díváme na kvalitu a kvalifikaci našich pracovníků, na, řekněme, třeba i nějaké podmínky, které dostává konkrétní investor v konkrétním regionu, v konkrétní lokalitě. Samozřejmě na nějaké reference, která třeba jeho korporace nebo společnost měla, nebo je doporučen, nebo prostě je tam celá řada objektivních, víceméně ekonomických faktorů, a že by se zrovna investor díval na to, jestli tady bude prezident ten či onen, notabene v situaci, kdy ten prezident nemá ten exekutivní vliv na tu ekonomiku a na to podnikatelské prostředí, jako třeba vláda, tak se nedomnívám, že to by mělo prostě mít nějaký zásadní a velký vliv. Asi to bude monitorovat, ale celá řada z nich možná ani to ne, a zase to nepřehánějme v tom slova smyslu, že by celý svět žil našimi volbami. Když se podíváte na jiné země v Evropě, nejsem si jist, jestli naši podnikatelé by vám teď zrovna z fleku byli schopni říct, kdo je prezidentem Itálie, kdo je prezidentem Rakouska, kdo je prezidentem ve Švýcarsku, nebo prezidentkou, nepletuli se, a nebo jak je to v jiných zemích, prostě berou to jako nějakou přirozenou věc. Lidé se mění, ale ta spolupráce s těmi podnikateli a s těmi ostatními subjekty funguje dál. Já vám, pane Havlíčku, děkuju za návštěvu a divákům Ecofinu přeju pevné nervy u voleb.
Já děkuji za pozvání a mějte se hezky. Na shledanou.